Tak určitě značná úleva, to je potřeba přiznat. Na tuto tabulku se nekoukalo dobře, když jsme se v dílčím průběhu toho 16. kola dostali na poslední místo, takže ten motiv byl obrovský, něco s tím udělat, a to znamená porazit Liberec. Podařilo se nám to, což je ode mě směrem k tomu kolektivu chvályhodné. Mužstvo šlo za tou výhrou s odhodláním, vysokou bojovností, koncentrací, s těžkým soupeřem, silným soupeřem, který taky už chtěl změnit svou nepoměrně dobrou sérii v Gambrinus Lize. A myslím si, že tam byly i věci fotbalové, že tam byly dobré akce a že tam byla i kvalita fotbalová, že jsme mohli třeba nějakou tu branku ještě přidat. A bylo takové utkání, že se střídali ty řekl bych, ta kvalita těch mužstev v tom smyslu, že každý chvilku ta opilku, chvíli byl lepší Liberec, chvíli my. A vyšlo z toho tohleto vydřený vítězství, skutečně vydřený vítězství a spojení morálky, nasazení a i slušného herního projevu, dle mého názoru Slávie dneska, je pro mě uspokojení.